Příští rok je prý nová volba prezidenta. A já mám takový krásný malý dotaz. Dokážete si mě lidi představit, že bych byl prezidentem já? Já si to třeba představit nedokážu, ale aspoň si to dneska vyzkouším. Protože dneska tady máme hru, ve který se stanu prezidentem. Čus z Švinika a dneska do Švinika, dneska lidi si společně zahrajeme hru President to Life. V této hře já se krásně stanu prezidentem a jsem fakt reálně zvědavý, jak a co to vlastně bude obnášet. Protože ne, že ne, ale nikdo zase z nás si nedokáže představit, jaký je to vlastně ve finále být prezidentem, dokud si jim reálně nestanem, že jo, logicky. Takže se do toho vrhnout, pokud se vám video líbit, hoďte samozřejmě like a napište mi třeba do komentářů, jak bych se vám já krásně líbil na tom, jestli bych byl prezident nebo ne. Jdeme se do toho vrhnout, pojďme samozřejmě na to, mám tady krásně teda našeho prezidenta, za kterýho teda dneska hraju a mým prvním úkolem je krásně mávat jako našim krásným přísluhovačům, naším krásným lidem, zamával se jim a to bylo všechno. Takže to je účel našeho jako prezidenta, jako jo? Rozumím tomu, nebo já nevím. Co tady máme dál? Máme tady teda evidentně asi naší prezidentskou místnost, ok, pěkně. A mám tady zároveň, koukám, i nějakou, asi nějakou sekretářku, těžko říct. Dobře, dobrý ráno, co se děje, schválně. Actually, minister with new proposal are waiting outside. A je. Noví ministři, nebo nějaký ministři, prej čekají venku na nás, takže necháme pustit dovnitř, protože prej jako asi spíš budeme nějak dávat dohromady nějaký nový zákony, těžko říct. Takže oni prostě jenom po mně chtějí, abych to podepsal, anebo se rozhodli, jestli se to teda bude podepisovat nebo ne. Takže pojďme se o to rovnou vrhnout. Takže, máme tady nějakýho novýho týpka, ne že ne, ale ten týpek teda moc jako teda nevypadá, že je teda jako ministr, takže no, uvidíme, no. Nicméně, co tady teda máme? Takže, health policy, 3 holidays a week. Okej. Okay. Já to třeba vezmu, díky tomu finálu, úplně kompletně jedno. No, well done, dobrý, tak první nějaký zákon přijatý. Tady máme další nějakou ministrní, jo, tak co to chce? Safe drive policy, reduce mobile usage. Jo, že evidentně asi jako, aby nebyl používaný mobil prostě při řízení, jo, takže ano, to přijmeme, protože to je prostě, to chceme, jo, logicky. Pojďme teda dál, máme někdo dalšího ministra, protože aspoň se neoblíknou nějak formálně, boha. Co tady dál, relationship policy, build more dating points, ne, WTF. Běž do HS s tímhletím, no prostě, že jestli neuděláme jako někde místa na randění, no. Logicky, to si snad každý pár dokáže vymyslet sám, ne? Pojďme se teda vrhnout dál, získal jsem dalších nějakých 100 gemů, no 50 gemů, nevím co to bylo. A co se děje momentálně teďko? Takže, some confidential files are in the secret safe. Takže nějaký prostě tajný věci prý jsou v nějakým safeu. Takže pojďme se na to mrknout, schválně jdeme otevřít teda ten safe. 4936, jo? OK, takže počkej, potřebuju dát teda čtyři, počkej, já potřebuju čtyřku do ajzlu. To bylo hodně zajímavý, čtyřku mi dej, čtyřku, čtyři, devět, dej mi devítku, dělej, devět, ne, to je Včko, já chci devítku. Proč je tam Včko, boha? Tři a šest, dá se tam ta šestka? Nevím, proč je tam to Včko. Ale přijalo mi to. To je fakt docela dost divný. Získali jsme teda odtamtud prachy, takže já jsem spokojený. Kdo by sakra spokojený nebyl, že jo? No, dobře, zase sekretářka přichází. Vždycky takhle začíná, to je hrozný. Tak, good evening, you feel makes me fresh. Jo, dobře, dáme tohoto. Já budu právě jako takový ten hodnej, jo? Prostě jednoduše, prejšečko mám donatovat nějaký peníze, will need 3x bundles of 256. Počkej, jako, komu mám jako dávat prachy, to mi jako sakra řekni, no nevím, nebudu to radši řešit, nicméně, $256, takže prostě dáme vždycky takhle bundle takhle na sebe a tím pádem by to mělo vždycky jakoby stačit a dát to dohromady právě ty prachy, jo, teda to tak jako doufám. Takže, 32 a 32, 64 a teď jsem to myslím, že už rovnou jako celý podělal, jo, protože to mám úplně kompletně špatně, ne, hele, 256, jasně. Tak, 128, takže to dáme na sebe, tohoto dáme sem a tohoto dáme sem, super, další 256 a ještě tady ty peníze nějak seřadíme, takhle, takhle a takhle a máme to vyřešený, super, máme to pořešený, nevím proč ty peníze potřebuje, je to teda fakt jako hromada prachu,
Já už to prostě jen vidím na to, že bude mít hezkou dovolenou. Máme 200 gemů, nevím, co si za to potom můžu koupit, ale doufám, že to bude něco dobrýho. Nicméně sekretářka teda se asi spíš vrátila z dovolený. A ok, evidentně asi budeme muset teda kecat s reportérama, protože právě oni teda čekají venku, takže yeah, you're right, ano. A čekají venku, aby jsme teda udělali nějaký proslov. Pojďme se o to vrhnout. Let's finish this brief quickly, jasně, dobře, že budeme vlastně nejspíš odpovídat nějaký otázky. Takže, jestli udělám jakože free membership, jako nějaký jako členství zdarma v nějakých klubech, co? Nevím, to je takový trošku na prd, že ne. Jestli udělám z Valentína jako státní svátek, co? Ne! A protože ještě mi říká tady ta ženská, že prej slyšela, že mám prej aférku se sekretářkou. Ne? What the fuck? Dobrý, jako, máme to, vyřešili jsme to, ale nepochopím, co to sakra byly za otázky, to bylo spíš otázky jak do nějakého, já nevím, no, divního časopisu. Dobře, mám teď teda další den, naše sekretářka krásná zase přišla a jo, dáme teda nějaký tady ty věcičky, jak to prostě má takhle odklikáme, protože v finále to úplně totálně jedno, stačí, když budu dávat, furt dostat tu modrou, že jo? A co se teda děje? Takže máme teda vymyslet nějaký special dobrý plán, nebo jo takhle, hele, teď to vidím, máme se asi rozhodnout mezi dvěma věcma vždycky. Buď se rozhodneme, jestli uděláme teda jako více kasín, anebo uděláme nějaký export sektor, jako zlepšíme, jo, a to vidíme spíš na to, že zlepšíme ten export, protože sorry, proč mám podporovat hazard, jako to fakt nechápu. Pojďme teda dál, co tady máme se rozhodnout mezi čím, takže uděláme teda nějaký laboratoře, anebo jestli uděláme více kultury, nějaký těžký, já bych spíš asi teďko investoval spíš asi do těch laboratoří, přece jenom v poslední době mně přijde, že se spíš dává do té kultury, ale kultura může sama o sobě prostě taky rozrůstat sama, mě tak přijde, já nevím, to je jedno. Nicméně, co tady máme dál dělat, buď legalizujeme drogy, no co, fakt, anebo dáme increase rate, no to samozřejmě increase rate, co? Ještě abych legalizoval drogy, what the fuck. Ano, a tady mám ještě asi poslední holky, nevím, předpokládám, i když ty dvě holky vypadají trošičku jak nějaký barbíny, ale dobře. Make curriculum easy and short, jestli uděláme životopis jednoduchý a snadnej, anebo povolíme mobily ve škole, what the fuck, ne, povolat mobily ve škole fakt jako dělat nebudem, no, dobré. To bychom asi tím pádem měli, podle mě asi všechno, jo, je to tak, a můžeme se vrhnout na další level. No, co to tady máme, pozor, že prej život je těžký, tak pojďme zvednout nějaký váhy, takže asi nejspíš ho mám teda přimět na to, aby teda zvedl nějaký tyhleto ty činky, ten má starý dědula, ten úplně zvedá těžký váhy, ten úplně totálně šílený, si krásno to ani já bych v životě nikdy neunes, a asi nejspíš ještě budeme posilovat tam vzadu, ne. To je všechno, ok, jenom se prostě si ho zaposilovat, vtf. Další pokračování naše sekretářského krásně se přibíhá, takže pojďme se mrknout na nějaký věci, co tady teda máme zase řešit. Takže, co tu máme? Jo, máme teda napsat nějaký určitý slovo, waste. Takže v, a, s, t, e, ne, to je F-ko, kurňa, Ečko je tady. On to vypadalo podobně, co se na to nějaký nekoukal. Licensing, počkej, Ečko, licen... Kurňa, syn, GNK a G, kde je tady, a pěkně, nevím proč teda jako píšeme takhle na stroji, trošičku jako retardovaný v dnešní době, že jo, nevím proč prostě se píše na stroji teďko, ale okej, okay, co se dá dělat, že jo, takže po, l, l, u, počkej, ti, on, kurňa, já jsem úplně totálně mimo, já nevím, jak je to prostě přeházení, vždycky ty písmena, to je šílený. Už mám 400 gemů, ty krásu, fakt jsem zvědavý, co za to budu skoupit, zatím teda vůbec nic, no, velmi pěkně, ale. OK, takže, teďko prej budeme evidentně asi přijímat nějaký kandidáty na, já nevím, na nějaký posty, předpokládám, takže pojďme se na to mrknout. Mám tady nějakou holku, anebo nějakýho chlapa, dobře, takže... co to koukám, vypadá to, že všechno je jako dobrý, takže vidím asi spíš, že ten bude lepší, vypadá to asi na to, že než ta ženská, musíme vždycky ty statistiky vždycky nejlíp projednat, no. Koukám, že tady ten je jakože hrozně pomalej, ale zase má tyhle ty dvě věci dobrý, ale tady tohleto, já nevím, koho dát, já asi vezmu tohodle, nevím, prostě... V tom dobu bylo takový jako 50 na 50, tam jako bych nevěděl, koho jako ve finále vzít, no. Co teď?
Vezmu si samozřejmě tu určitě. Jo, na 100% tam měla věci v zelených, tam to měla jenom v žlutých, nic takovýho. A tady máme asi spíš poslední kandidáty a koukám Higher Defense Secretary. Aha. Tak co tam dáme? Nějaká sekretářka? No tak asi tohle. A prej, že špatně, no. Asi jsme udělali špatnou věc, no. Nevadí, co se dá dělat, prostě přijal jsem tohleto. A ještě nějaký dvě holky. Foreign Secretary, no samozřejmě tuhletu. Cože? Jak jako naštvání? Cože? No, trošku nechápu, no. Okej, no. Asi každýho jako nějaká volba. Já jsem to spíš byl jako random, no. Další den, další zase sekretářka, co sem běží, ano. A jo, protože jsme jí volali a počkej, nevím, co se teďko teda děje. Ježišma, počkej, mám nějaký donuty a pistole. Ježišmarja, dobře, takže dáme všechny ty věci pryč, jo. Musíme tady ty věci dát všechny pryč, aby teda jsme vypadali jako profesionálně, že jo. Musíme si tady uklidit, tady, proč je tady bomba, kámo, koruna, slepice a nějaká ta čapka, vtf. Kdo by to jsem sakra dal, to jsem já sem teda nedával, co to je tohleto? Nechápu, protože to jsou věci sekretářky. No pojďme teda na další den, samozřejmě zvědavý, co se teďko bude zase dít a co mi něco chce, jo? Tak schválně nějaký dokumenty, že mám zase podepsat nebo něco takového. Schválně, OK. Oil Raffinery Agreement, že já to budu muset přečíst všechno, počkej. Jo, tak to bych asi reálně podepsat jako asi mohl, prostě proč ne, to mám podepsat takhle, aha, OK, zajímavý. Basis of new foreign policy, jo, asi jo, já nevím, prostě nějak to podepíšem. Jo, toto je něco s tím, jo, má s nějakou kriminalitou, to taky vezmem. Child protection, no to určitě vezmeme, protože samozřejmě chceme, aby děti byly v bezpečí. A jo, je to dobré, asi pohoda. No já to vidím asi na poslední level, takže pojďme se mrknout teda na poslední level, co teda ta sekretářka zase samozřejmě chce. Jaký máš samozřejmě pro mě nějaký špatný zprávy, protože mi říkala, že máme špatný zprávy, takže to je velmi špatné, pojďme se mrknout na to, co se teda děje. A máme teďko tady teda zase se o něčem rozhodovat. Ježišmarja, jo, evidentně někdo něco udělal a já mám jakoby jednoho z nich vždycky dát pryč, jakože někdo je horší nebo něco takového. Nevím, možná tohleto, já fakt jako v tuto chvíli teda jako nevím, co bych měl všechno dávat, že tam to bylo jako suspend, jako někoho suspendovat, tak já nevím. Na féra tady to teďko dávám úplně totálně random, asi jsem si to předtím měl přečíst, no, takže dáme tohleto, ne, já fakt úplně totálně na random to dávám, kámo, já vůbec jako nevím, no. No, nicméně. Asi to tady vidím, že tady to dneska ukončíme. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ho ty like a uvidíme se ještě jak někdy příště u dalšího pokračování, anebo u něčeho jiného. Hele, sekretářka zase přichází. No, radši jdeme pryč. Zatím si mějte. Čus.